Ale určitě jste slyšeli příhodu o tom, jak indiánský děda vypráví svýmu vnukovi o bitvě, která se odehrává v každém z nás. To je jedna z příhod, která mě v životě snad nejvíc zasáhla za posledních 5-10 let. Často si ji připomínám a mám pocit, že mi pomáhá rozumět určitým věcem. V podstatě jde o to, že ten dědeček řekne svému vnukovi, že v každém z nás se odehrává non-stop, neustále, bitva mezi dvěma vlky. Mezi vlkem zlým, což je vztek, závist, žárlivost, sobeckost, hrubost, nenávist, falešnost, namyšlenost a podobné vlastnosti. A mezi vlkem dobrým, což je radost, pokoj, láska, naděje, skromnost, soucit, empatie, štědrost, věrnost, důvěra, nadhled a další podobné vlastnosti. A potom, co mu to takhle řekne, tak se mnou zamyslí a říká, no a který vyhraje? A dědeček říká, no v závislosti na tom, kterýho vlka živíš. A mně to přijde, nepotkal jsem lepší příhodu, která by ukázala fakt, který myslím si, že není úplně příliš známý a obecně přijímaný. A to ten, že lidi se nedělejí na dobrý a zlý. Minimálně tohle je moje přesvědčení, že se lidi nedělejí na dobrý a zlý, ale že v každém z nás je kus toho, čemu říkáme dobro a kus toho, čemu říkáme zlo. A záleží na do velké míry, myslím si, ať už tomu budeme říkat, jak tomu budeme říkat, na našem sebevědomí a na tom, jak moc jsme v pohodě sami se sebou, který ten vlk prostě zvítězí. A proč o tom mluvím? Žijeme svým způsobem v odkazu Josefa Švejka, který, že známý citát, kdy říkal, je důležitý vědět, z koho se posrat a na koho se vysrat. A to je systém, který rozděluje lidi v zásadě do dvou kategorií. Na lidi pan Špaček ve své etiketě hrozně pěkně říká společensky více důležití a společensky méně důležití. Lidi nadřízení, lidi podřízení. Strašně pěkný termín je někdo a nikdo. Jo, že dělíme lidi na nikoho a někoho. A ten systém legalizuje, je naprosto normální, že ten někdo se může chovat k nikomu ponižujícím způsobem. To znamená, že může přiživit svého zlýho vlka. Že člověk společensky více významný, to znamená v rodině třeba dospělý, ve vztahu k člověku společensky méně, to je strašný termín, méně významnému. To znamená k dítěti, si může dovolit to dítě dokonce seknout u nás ještě v roce 2012. Je, řekl bych, snad většinový přesvědčení, že fyzické tresty jsou formou komunikace, stejně jako ve vztahu ke zvířatům. Jo, že ten systém to prostě legalizuje, že je normální chovat se k lidem, u kterých věříme, že jsou pod náma, hůř než k lidem nad náma. Nevím, jestli si sami uvědomujete, jak se chováte k lidem, který jsou nad váma, ať už to jsou vaši rodiče, učitelé, šéfové, lidi ze systému, úředníci, policajti, lékaři. A jak se chováte k lidem, kteří jsou pod vámi, k vašim takzvaně podřízeným. A jestli si všímáte, jestli živíte svýho zlýho vlka. A já dospívám k názoru, a nejsem zdaleka sám, že je to především systém, který může za to, že je kolem nás víc dobra nebo víc zla. A že záleží proto do velké míry na systému, na tom, jaký postavíme systém, jak se dohodneme s ostatním, co je systém, jak se s ostatníma lidma dohodneme na tom, jak budeme spolu fungovat. Takže záleží na tom, jaký ten systém je a podle toho pak vylejzá ten či onen vlk. A teď v pyramidě, v hierarchii, která dělí lidi na dva druhy, dochází k názoru, že není možný. V takové tradiční hierarchii, kde opravdu věříme, že jsou nad a pod lidi, tak není možný, aby dobrý vlk ten boj zvítězil. A že ten boj fakt jako není možný si nevšimnout, probíhá v každém z nás. Že to ve vzteku, v únavě,
podráždění, tak člověk si všímá prostě, že v sobě má spoustu zajímavých věcí. A tak si říkám, a to, co dělám, že jo, svoboda v práci, je hodně postavený na snaze pochopit, jak funguje náš systém a na snaze studovat alternativy tomu většinovému systému. A myslím si, že to je cesta, kterou bychom se měli vydat, a já se jí vydávám, a víc a víc lidí okolo mě. Že bychom měli prostě začít opouštět pyramidy. Jo, Jack Welch hezky říkal, že legendární CEO GE, to jsou největší hrobky, které lidstvo vytvořilo. Kdo by chtěl ještě dneska být v hrobce? Kdo by prostě chtěl fungovat v hrobce? Tak mi prostě přijde důležitý ty hrobky prostě buď to zbořit, pokud máte firmu nebo rodinu, nebo prostě tam všichni žijeme, že jo, víceméně, tak to prostě zbořit nebo opustit. Že jo? Já myslím, že máme tři možnosti v životě: milovat, změnit nebo odejít. Víst, nechat se víst nebo prostě vypadnout. Takže máme všechny tyhle tři možnosti. Buď to prostě opustíme, nebo to prostě změníme, pokud tam nedokážeme najít zalíbení. A já v tom zalíbení nenacházím. Já spíš hlasuju pro dobro než pro zlo. A místo pyramid je potřeba začít budovat společenství, myslím si, společenství lidí, party lidí, kde se spojíme nad nějakým společným smyslem. Prostě něco nás společného pálí a sdílíme hodnoty. Smysl, hodnoty, rituály jsou takový tři nohy, na kterých stojí každý přirozený společenství, který nerozděluje lidi na kategorie do kast, nad a pod lidí. Společenství si myslím, že je jednotka, kde máme z těch lidí, my všichni, to nejlepší, protože společenství umožňuje člověku dělat do velké míry to, v čem je opravdu dobrý. Tak tolik ke dvou vlkům, je to prostě fascinující příhoda, kterou stojí za to si občas říct, připomenout si, a taky to, že pyramida tady vždycky byla, je to útvar z přírody, můžeme dál debatovat, kde je vhodná a kdy zase bude vhodná. On je to výborný útvar pro určitý kontext, ale jsem přesvědčený, že ne pro ten náš dnešní, kdy máme dostatku víc než nedostatku, bezpečí nemáme víc než nebezpečí a můžeme život prožít spíš než přežít. A že pyramida je tím jedním z hlavních důvodů, proč tak moc mrháme potenciálem lidí a proč je i v dobách míru kolem nás tolik různých špín typu korupce, že především v naší části světa, nejenom nějakého viditelného zla, který známe možná spíš z filmu, ale tak, no, takže tolik o dvou vlcích a pyramidách a alternativě pyramidy, kterou je společenství. Tak se těším na vaše postřehy a děkuju. Čau.